Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás na dnešních fundamentech trhy předvoletně a v souvislostech spolu s Petrem Lajskem. Takže vítám tě, Petře, taky dneska. Disclaimer na začátek, samozřejmě všechno, co uslyšíte, uvidíte, tak je jenom čistě náš osobní názor na vývoj trhu, ale vidíte, že tady, jak můžete přečíst disclaimer, tak u 71,65% účtů dochází ke ztrátě, to znamená téměř 30% našich klientů je jaksi úspěšných v tradingu, takže trošku si taky malinko se plácáme po zádech samozřejmě s Petrem, že samozřejmě k tomu částečně také přispíváme těmi našimi analýzami, které tady pro vás poskytujeme a včetně těch trading roomů, které dělám a kteří dělají taky moji kolegové, takže vás snad snažíme se přivést na nějakou úspěšnou cestu tady v tradingu, takže mám z toho radost. Bezva, takže ještě jednou vás vítám a můžeme se už hned teda vrhnout na naše trhy. Já poprosím Petře, abys tam naskenoval asi nějaký S&Pčko třeba, abychom se podívali na ten vývoj, jak to pokračuje. Vidíte, že na těch trzích obecně nám stále panuje taková poměrně docela pozitivní nálada. Teď tady ten poslední den tam máme jako nějakou drobnou korekci, ale je to víceméně vždycky taková drobná korekce, řekl bych, užitečná korekce v rámci těch dramatických zisků, které se tady na trzích odehrávají. Víte, že to prakticky jedná se o jedno z nejúspěšnějších období tady na indexových trzích, které právě prožíváme. Trošku dá se to samozřejmě přičítat tomu, že vlastně jak si odeznívá ta doba vysoké inflace, z přetrhání těch dodavatelských řetězců a podobně, zpátky se navazují vztahy, zpátky se snaží jak si hospodářství dostat na tu původní úroveň. Výnosy z dluhopisů si můžete všimnout, že dnes se nám dostali dokonce už po 4,2%, takže to je už opravdu jakoby pokles, předtím jsme se pohybovali na 5% před nějakými 3, 4 týdny, předpokládám, že to zhruba bylo. Takže to byla opravdu vysoké hodnoty, když jsme atakovali těch 5%, jak vám tady Petr ukazuje, takže ty nynější 4,2 už je samozřejmě významně jaksi přínosnější a podporuje to ten pozitivní sentiment, který na těch trzích máme. Takže zrovna tak, pokud se podíváme na ostatní aktiva, která tady budeme s Petrem probírat, tak zlato si dělá úžasné zisky. Bitcoin taky, ten, i když ho moc úplně nechápu, proč tak jako startuje, tak tentokrát opravdu se dostal hodně vysoko, takže to všechno tady budeme s Petrem teď probírat. Takže Petře, já ti dávám slovo a můžeme se do toho pustit. Ráda, Jardo. Já také ještě jednou všechny zdravím. Ještě než se o to pustíme, tak rád bych ještě jednou pozval tady na ten webinář, který pro vás bude mít Vašek Husník zítra přesně v tuhle dobu. Ten název je Jak na hedging, takže rozhodně doporučuji tohle to sledovat. Pokud nestihnete, tak určitě pak záznam, myslím si, že bude na YouTube. Dal jsem když taky link tady do chatu pro ty, kteří sledují živě. Také konečně už jsme zveřejnili ten nový e-book, ten velký tržní makroekonomický výhled na příští rok, který jsem tady sepisoval já, takže dlouhodobě jsem ho tady týzoval, tak doporučuji tohle si stáhnout. Myslím si, že tam je docela zajímavý vhled na ty trhy na ten příští rok. Ač tedy, jak jsem říkal, že v okamžiku, kdy jsem to dopsal, tak vlastně jsme viděli ten listopad, jak byl divoký a spousta těch možná mých odhadů teď vypadá celkem úsměvně. A možná se na to podívejte, ale já si nemyslím, že ten příští rok bude tak jednoznačný a bude tak jednoduchý, že by S&Pčko jednoduše šlo na 5 000, zlato na 2 200 nebo tak. Já očekám stále spoustu volatility v příštím roce, tak možná doporučuji tohle si přečíst a jak už jsem také říkal, tak v lednu pro vás chystáme ještě jeden webinář, dokonce tady spolu s Jardou, kde ještě se na ten výhled na příští rok jednou mrkneme, takže rozhodně doporučuji tohle to stáhnout. Pojďme se mrknout na trhy celkově. Jaro, ty už to částečně tady uvedl. Já si myslím, že ty poslední dny bylo opravdu extrémně zajímavé. Bylo opravdu spousta dění. Bylo konečně zasedání OPEC, které bylo jednou vlastně odložené. Tam jsme se dozvěděli, že bude dále snížena ta produkce ropy kartelu OPEC a těch přidružených zemí. Zatím se to mine účinkem, takže to si ukážeme, proč. Zlato nám udělalo historický rekord. Byly zveřejněny další ty
díly té skládanky monetární politiky v Americe a také tento týden se můžeme těšit na spoustu věcí, zejména to bude v pátek trh práce, který si myslím, že může určitě způsobit, jako vždy, obrovskou volatilitu. Takže různě se máme na co těšit, pojďme se do toho asi pustit. Tradičně tady vždycky začínáme americkou centrální bankou, Fedem a mnohdy také inflací, tak dneska to samozřejmě nebude výjimka. Už minulý týden jsme tady týzovali, že vyjde PCE inflace, to je vlastně ten inflační index, který preferuje americká centrální banka, je o měsíc zpožděný, takže vlastně vyšly teď na konci listopadu data za říjen. A musím říct, že celkově ta data byla velmi pozitivní, trochu čekal, že ta inflace vzrostla o 3%. Přesně toho pardon, jsme se... Petře, máš tam no pořád jenom původní obrazovku tady, jestli tam chceš něco nazdílet. Aha, já jsem doufal, že sdílím, dokonce se mi to tady ukazuje. Tak zkusím ještě jednou, doufám, že zase není nějaká chyba v click meetingu. Teď můžeš... Jo, to... Už je to pořádku. Super, už jsem byl asi lehce nervózní, koukám, že ty technické potíže se nás opravdu drží v těch posledních týdnech. Vlastně máme to teď předposlední vysílání před koncem roku, pak zase toho 9., takže doufám, že příští rok budeme mít více štěstí, co se týká té techniky. Díky ještě jednou, Jardo. Jak jsem říkal, 3% to byly, přesně to očekával trh. Pokud se koukneme na tu jádrovou PC inflaci, která vlastně popisuje to samé, akorát, že to je očištěné o ceny energie a jídla, tak to už o 3,5, což vlastně také trh očekával. Ta inflace ukazuje docela zajímavý propad. Vidíme, že tady dochází k nějaké té dezinflaci u té jádrové, což je samozřejmě velmi pozitivní pro americkou centrální banku. Ten propad byl zejména způsoben tady pádem cen energií. To se můžeme kouknout tady. Ty energie zlevnily, myslím, asi o 2,6% v tom meziměsíčním srovnání. Takže to bylo velmi pozitivní. Já si myslím, že teď už je prakticky jasné, že ten příští týden na zasedání americké centrální banky ty úrokové sazby nevzrostou. To už asi bylo jasné dlouhodobě, ale tohle, jak jsem říkal, je to další takový díl té skládačky monetární politiky. Spíše, co tohle to způsobilo, že to přiblížilo možná ten cut trhy, koukneme se za chvilinku, část trhu už to očekává dokonce v březnu, což si osobně myslím, že je docela optimistické. Zvláště, když se koukneme na HDP, které vyšlo v USA za třetí kvartál, byla to upravená ta hodnota, a my jsme očekávali tedy 4,9, což už samo o sobě bylo obrovské číslo. Nakonec vyšlo 5,2%, takže vlastně americká ekonomika v tom třetím kvartále rostla ještě rychleji, takže tady asi vidíte, kam možná se vyplatí dávat ty své peníze, vzhledem k tomu, že ostatní ekonomiky jsou někde na nule, možná lehce rostou o pár desetiny procenta, tak v USA dokonce 5,2%, což je samozřejmě extrémní číslo. A pro americkou centrální banku tohle to není moc pozitivní, protože vidět, že lidé utrácejí a celkově se daří možná až příliš. Pokud je HDP někde dlouhodobě nad 2%, tak to samozřejmě způsobuje nějaké inflační tlaky a 5,2% je doslova extrém. Nicméně ani tohle to trhy nějak moc nevyvedlo z té docela pozitivní nálady. Je potřeba tady k tomu dodat, že tohle to byla taková anomálie, tohle to extrémní číslo. Bylo to způsobeno tím, že americké podniky v tom třetím kvartále dělaly určité zásoby, kupovaly nové stroje, takže tohle to bylo možná takové ojedinělé číslo a asi předpokládáme, že ten čtvrtý kvartál už bude někde kolem 2% a v tomto duchu se to asi ponese i v tom příštím roce. Zároveň, co jsem koukal, tak osobní spotřeba očekávalo se, že vzroste o 4% a nakonec to bylo 3,6%. Takže to je zase pozitivní, ukazuje to, že americký spotřebitel stále je silný a že možná trošku ochlazuje. Takže tohle musím říct, že trhy nějak z té nálady nevyvedlo. Co je hodně zajímavé, tak to byl proslov Jeroma Paula v tom konci minulého týdne. Ač on se snažil nasadit nějakou takovou jestřábí náladu, tak spíše to trhy přijali takovým holubičím způsobem. Jerome Powell říkal, že trošku je předčasné uvažovat o tom, že by měl Fed snižovat úrokové sazby. Naopak tam zmiňoval, že zatím nedokáže říci, jestli je utáhli už dostatečně, a že pokud bude potřeba, tak je Fed ještě připraven ty sazby zvýšit. To je, co si myslím, že je docela takový jestřábý komentář, ale trhy si z toho nic moc nedělali. Spíše se investoři zaměřili na to, že Jerome Powell zmiňoval, že inflace je na dobré cestě a také, že vlastně neskritizoval to, jak klesají výnosy dluhopisů, což samozřejmě teoreticky stěžuje práci americké centrální bance. Takže někdy je vidět, že trhům opravdu stačí málo a
vlastně celkově ten proslov Jeroma Paula byl přijat pozitivně. Viděli jsme, že dolar trošku oslabil, a také to byl vlastně jeden z těch katalyzátorů té obrovské rally na zlatě, kterou si ukážeme za chvilinku. Pojďme se kouknout na predikce americké centrální banky, tedy na tom CME, což děláme tradičně na ten 13. prosinec, tedy vlastně za týden ve středu, tak je tady 99,9% šance, že ty sazby zůstanou stejné. To si myslím, že je naprosto jasné. Asi určitě zůstanou stejné i na konci ledna. Osobně si myslím, že asi i toho 20. března, ač tady vidíte, že 56% trhu už očekává jedno snížení, 8% dokonce dvě snížení úrokových sazeb. Takže tady vidíme, že v menšině už jsou ti, kteří očekávají, že ty sazby stále budou na té stávající úrovni. Já musím říct, že jsem asi stále v tomhle tom táboře a asi bych očekával to první snížení možná v květnu, možná spíše až v červnu. Tady vidíte, že v květnu už pouze 11% trhu očekává, že ty sazby by se opravdu nezměnily do té doby. Tady vlastně 42 a 41% čeká jedno, možná dvě snížení. Jardo, v jakém táboře seš ty? Jestli máš nějaký názor teď, jestli už 20. Já jsem zhruba ve stejném táboře jako ty, prostě já nevěřím tomu, že by takhle upřímně řečeno, můžeme vlastně zvážit všechny varianty, že jo. Ta současná situace by trošičku možná nabádala speciálně teď na přelomu roku, kdy bude docházet vlastně k rekalkulaci cen zboží a služeb, což samozřejmě potlačí inflaci trošku výš, tak by to mohlo nabádat centrální banku k tomu, aby tu úrokovou sazbu zvýšila, to znamená, aby vyhověla tomu jestřábímu Pavlovu tónu, ale na druhou stranu ta ekonomika pořád ještě není v takovém stavu, aby tadyhle to zvýšení unesla. Samozřejmě by to zase přineslo nějaké další zpomalení. Sice bychom bojovali proti inflaci, ale de facto bychom zpomalovali ekonomiku. Takže to si myslím, že určitě neudělá, respektive ta banka bude vyčkávat. No a ten druhý extrém bylo nějaké rychlé snižování úrokových sazeb a já si myslím, že ani k tomu nesáhne, protože v zásadě my teďkon ještě nevíme, jak moc to překalkulování cen dopadne lednový. Tady se čeká, asi jste mohli všichni sledovat, teďkon v novinách probíhají články o tom o snížení DPH pro potraviny, ale přitom výrobci potravin hned jak si avizují, že k poklesu cen potravin nedojde a že to naopak si nechají na té své marži, že jo? Takže tam samozřejmě to je jaksi trošku takový protichůdnej akt, který nás tady čeká, takže já si myslím, že nějaké výrazné zlevnění nenastane, že by došlo ke zlevnění cen zboží a služeb, možná částečnému, ale určitě ne nějakému výraznému. A samozřejmě tadyhle to bere v úvahu i centrální banka, protože pokud by nedošlo k tomu zlevnění služeb, no tak samozřejmě zase to bude tlačit na inflaci a bylo by to jaksi kontraproduktivní snižovat úrokovou sazbu tadyhle v tom období. Takže já si myslím, že ten čas na snížení úrokových sazeb skutečně přijde, až budeme 100% vědět, jak vypadají ekonomické výsledky za leden, možná únor a každopádně prosinec. Takže tadyhle ty měsíce, jak se podaří přežít, tak pak teprve bude čas k tomu udělat nějaký dramatičtější zásah do úrokových sazeb a platí to vlastně pro všechny centrální banky. Je to stejný případ nejen teda amerického Fedu, ale přesně i České národní banky, která musí uvažovat prakticky stejně. Přesně tak, tady naprosto souhlasím. Pojďme se ještě připomenout ten poslední dot plot Fedu, kdy oni vlastně zmiňovali, že na konci roku by ty úrokové sazby měly být 5,6%, takže vlastně ještě o jeden ten stupínek výše. Takže vzhledem k tomu, že Fed asi nedodrží ten svůj odhad, tak to si myslím, že opřímně je držet opravdu ty sazby aspoň ne, když je posune výše, tak aspoň bude držet delší dobu na té vysoké úrovni. Takže také osobně si myslím, že toho 20. března snižovat sazby je opravdu hodně předčasné. Možná toho 1. května spíše bych to viděl možná i na ten červen. Zároveň přesně tyhle ty faktory si myslím, že můžou pak hrát třeba v tom prvním kvartále příštího roku do karet dolaru. Možná trh až příliš spoléhá na to, že ty sazby budou brzo padat a možná by to mohlo přinést dolaru nějaký druhý dech. Z té tak si myslím, že by to mohlo nastat i u dluhopisů, kde jsme viděli opravdu obrovský výplach u těch výnosů, možná až příliš. Já osobně možná si myslím, že do konce roku by ty výnosy mohly trošku vzrůst, třeba aspoň na 4,3, možná 4,4. Je to samozřejmě otázkou. Pokud ne do konce roku, tak možná v tom prvním kvartále příštího roku, protože je vidět, že ten sešup tady byl opravdu obrovský.
desetiletý dluhopis dokonce 4,17. Tohleto díval jsem se ještě předtím, než jsme vysílali, že tam bylo 4,23. Teď potom, co byly zveřejněny nějaké údaje k trhu práce, tak je zase další pokles výnosů dluhopisů. Co se týká obecně amerických dluhopisů, tak je potřeba říci, že ten listopad pro ně byl se nejlepším měsícem za posledních 40 let, protože opravdu velká poptávka po amerických dluhopisech. Viděli jsme, že rostla cena a také klesal výnos. Tady vidíme, že ty výnosy dluhopisů, které prakticky všechny byly někde výrazně nad 5%, tak spadly zase pod 4,6%. Takže je vidět, že trh už jasně počítá s tím, že ty sazby budou padat. Možná podle mého názoru je to trošku předčasné a možná až příliš optimistické. Tak pojďme se kouknout na americkou výrobu a také na služby. Bylo zveřejněno tradiční ISM PMI za listopad. Co se týká výroby, tak to nebylo moc pozitivní. Už dva měsíce za sebou je na úrovni 46,7, trh přitom očekává 47,6. Ještě jenom připomenu, že pokud je tady číslo pod 50, tak to znamená, že ta výroba ve Spojených státech se vlastně propadá. Že pokud je to nad 50, tak tam dochází k expanzi. Když se koukneme na to americkou výrobu, tak vidíme, že už 13 měsíců za sebou je pod úrovní 50, takže dlouhodobě je v nějakém tom stavu deprese. Dokonce se říká, že pokud jste snad 9 měsíců pod úrovní 49, tak si říkáte o nějakou recesi a toto číslo možná dává za pravdu, že v tom příštím roce, aspoň co se týká americké výroby, tak možná nějaká recese stále hrozí. Právě na výrobu totiž těžce dopadají ty vysoké úrokové sazby. Pokud se koukneme tady na ten detailnější rozbor, tak vidíme, že zejména nové objednávky se výrazně propadly. Tady ze 49,2 na 45,5. Stejně tak zaměstnanost, což je zase na druhou stranu pozitivní. Vidíme z 51,2 na 46,8. Tohle to si myslím, že může být docela zajímavá predikce toho, co zazní v trhu práce. Možná se opět dočkáme nějakého výraznějšího oslabení, což může zase způsobit nějakou další rally a možná nějaké další oslabení amerického dolaru. Co se také týká toho celkového čísla, tak já osobně si myslím, že se stále do něj promítla ta velká stávka v oblasti Detroitu, kde například GM, tam stávkovalo opravdu velké množství lidí. Je tady vidět ten velký propad té zaměstnanosti, takže stále si myslím, že to je trošku ovlivněno tím, že v realitě by to číslo mělo být trošku vyšší. Celková výroba je nějakých 11% americké ekonomiky. Pokud se koukneme však na výrobu, tedy ne, pardon, na služby, tedy ISM PMI, právě mimo tu výrobu, tak to zase bylo mnohem lepší, než jsme očekávali, protože to nám musí dělat radost. Očekávali jsme tady 52, to znamená tady docela výrazně na tou hranicí expanze, nakonec to bylo 52,7 a služby představují nějakých 70% americké ekonomiky, to je tohle extrémně dobrá zpráva. Je vidět, že americké ekonomice se stále daří přes ty vysoké úrokové sazby, kde stále utrácí zejména za ty služby a myslím si, že tohle je další z faktorů, který potvrzuje, že ten soft landing je naprosto reálný a že ty šance na recesi v příštím roce jsou asi stále relativně malé. Co si o tom myslíš, Jardo? Recese ve Spojených státech, kolik procentům dáváš šanci? No, úplně moc to, jako mluví se o tom poměrně, už poměrně dost dlouho, že jo, teda jako tadyhle tu variantu samozřejmě, jak si zvažovala řada analytiků. Je otázka, jestli by to nebyla taková ta technická recese, jenom jakou jsme si vlastně prodělali my, to, což zase jako samozřejmě zní to trošku strašlivě a hrozivě, ale v zásadě se jedná prostě jenom o nějaký výsledek statistický, takže ta technická recese zase není nic tak moc hrozného, pokud se samozřejmě z toho podaří té ekonomice vybřednout během jednoho, dvou, tří měsíců, že jo? Takže to si myslím, že není tak. A myslím si, že to je to klidně by to mohlo k tomu dojít, jo? Se tomu nedivil. Tak, tady vlastně vidíme tu technickou recesi, kterou teoreticky americká ekonomika prošla v tom minulém roce. Vidíme, že několik vlastně kvartálů za sebou to HDP pokleslo a vidíme, že jsme se z toho dostali docela úspěšně. Jak jsem říkal, tak tento týden budou zveřejněna data k trhu práce. To si myslím, že je naprosto klíčové. A takovou malou ochutnávku jsme měli dneska, a to sice job openings, to znamená tady ten celkový počet těch otevřených pracovních pozic v americké ekonomice, to ukazuje celkově na tu náladu, jak společnosti jsou ochotny najímat nové lidi. Samozřejmě, čím menší je to číslo, tak tím více ten trh práce ochlazuje.
A právě dneska jsme se dočkali opravdu velmi nízkého čísla. Bylo to 8,7 milionů, trh přitom očeká 9,3. To ukazuje na docela podstatné ochlazení trhu práce. Ještě co bylo zajímavé, tak to poslední číslo z toho posledního měsíce bylo revidováno o 200 tisíc směrem dolů. Takže to si myslím, že je další z těch faktorů, který vlastně trhům teď hraje do karet, Fedu také. A vlastně i proto jsme dneska viděli u indexu takový malý růst. Takže to je taková malá ochutnávka. Potom na to, na co se můžeme těšit ke konci tohoto týdne, tak v pátek ve 14.30 budu se opakovat, ale zejména tady ty tři údaje. Za prvé to je ta průměrná hodinová mzda, trh očeká růst o 4%, to je cokoliv, co bude někde kolem těch 4%, tak asi bude za to relativně pozitivně. Pokud by to bylo relativně nižší, třeba 3,9%, tak to si myslím, že by bylo velmi pozitivní pro trhy. Zase nějaké číslo, které bude vyšší třeba než 4,1, tak to pro trhy moc dobré nebude. Zase to bude znamenat, že lidé mají více peněz a bude to vytvářet nějaký ten inflační tlak. Non-farm payrolls, tradičně ta čistá změna počtu zaměstnaných v americké ekonomice mimo zemědělství, očeká se 180 tisíc. Jakékoliv číslo, které bude nějak výrazně nad toto, tak můžeme říci, že pro americkou centrální banku bude pozitivní, protože bude vlastně více zaměstnaných. Co se týká celkové té nezaměstnanosti, tak 3,9% se očeká celková nezaměstnanost. Tady asi neočekám nějakou výraznou změnu. Minulý měsíc jsme viděli, že se očekávalo nějak 3,7 a vyskočilo to na 3,9, tak uvidíme. Ale jak jsem říkal, tak to, co vlastně ukázalo to ISM PMI, stejně taky ty JOLTS, tak to ukazuje na nějaké další ochlazování trhu práce. Tak osobně by mě nepřekvapilo, kdyby tady ty čísla byly v tom 3,9, tady třeba možná 4% ta celková nezaměstnanost. Takže to si myslím, že by pak způsobilo další tlak na oslabování amerického dolaru, možná zase další výplach výnosů amerických dluhopisů a možná zase další růst amerických akcí. Samozřejmě tohle je opravdu extrémně důležité, ten trh práce, pokud tady budou nějaká čísla, která ukáží na to, že se zase trh práce přehřívá, tak to může vystavit stopku té současné rally amerických indexů a můžeme se opět kouknout někam níže. Tak pojďme se kouknout do eurozóny. Tam jsme měli zveřejněnou inflaci, tu preliminární, která mnohdy je důležitější, protože většinou se ty inflace moc nemění. Jak jsme si říkali vlastně minule, tady to vidíme za ty poslední tři čtení. Trh očeká 27%, nicméně ta inflace CPI v eurozóně byla 24%, takže tady vidíme, že opravdu ten proces dezinflace pokračuje obrovským tempem. Viděli jsme tady v září 4,3, potom 2,9 a teď 2,4. Prakticky už jsme u toho inflačního cíle, co se týká eurozóny. Ty vidíme, že to je opravdu nádherná sestupná tendence, když to srovnáme se Spojenými státy, které si můžeme ukázat tady. Ty vidíme, že to naprosto jasná sestupná tendence není. Tak v tomhle tom je vidět, že eurozóna trošku Ameriku překonává i přes to, že začínala tady někde na 10,6%. Co se týká jádrové inflace, tak ta byla 3,2%, trh očekával 3,5%. Takže i tady dochází k docela zajímavému procesu dezinflace. A opravdu to také vytváří tlak na to, aby Evropská centrální banka snížila úrokové sazby. Ač tady, myslím, Jardu, jsme se shodli několikrát, že očekáváme, že spíše ECB sníží ty sazby až po americkém Fedu, ale je potřeba říci, že opravdu ECB se ten boj s inflací daří a u té CPI aspoň jsme opravdu velmi blízko tomu cíli na 2%, tady je dokonce, bych řekl, že mě to opravdu hodně překvapuje. A na druhou stranu si myslím, že ECB bude opravdu opatrná, protože už jsme několikrát říkali, že v lednu se upravují ceníky, spousta lidí může dostat přidáno, zároveň ten tlak na ceny energií může stále být docela vysoký. Viděli jsme, že OPEC snížil produkci, na tom Blízkém východě opět se přerušilo příměří, takže těch tlaků pro inflační může být spousta v rámci eurozóny a myslím si, že nějaké řeči o tom, že by se měly snižovat sazby, zatím jsou opravdu předčasné. Co jsme viděli, tak euro na tohle to reagovalo docela výrazným oslabením, můžeme se kouknout i na euro-dolar, vidím, že prakticky od té doby, co byla oznámena ta inflace, tak euro oslabuje a Jardo, ty si přesně tohle to minulý týden předpověděl, takže tě musím tady virtuálně poplácat po zádech, protože si říkal přesně tohle, že očeká, že euro bude oslabovat a přesně to se stalo.
Jak jsem říkal, tak hrozně doporučuji přečíst si ten můj výhled na ten rok 2024. Já si myslím, že v tom roce 2024, zejména v tom prvním kvartále, by možná mohlo i dojít k tomu, že by zase byla parita, že by třeba dolar byl opět stejně silný jako euro, možná bychom se koukli pod tu hranici 1,00 a zase dolar by byl silnější než euro. Samozřejmě bude muset být asi trošku divočejší situace na tom Blízkém východě, a myslím si, nějaké ještě je střábí proslovy centrálních bankéřů ve Spojených státech by tomuhle tomu mohli pomoci. Co se týká inflace v Německu, tak ta také docela zajímavě vyklesala. A i to oslabení eura dost pomáhá DAXu. Tady vidíme, že dokonce DAX si dneska, mám pocit, udělal historické maximum. Ano, tady 16 551, když se koukneme opravdu na dlouhodobý graf, tak vidíme, že je to historické maximum. Možná na nějakém tom kratším grafu to přesně uvidíme. Ano, přesně tak. Takže ten pád inflace v rámci eurozóny opravdu pomáhá i německým akcím, stejně tak oslabení eura, protože samozřejmě německá ekonomika je hodně exportně orientovaná, takže právě to oslabení eura teď pomáhá i německým akcím. Vidíme, že ta německá inflace byla 3,2%, CPI, trh očekával 35%, takže zdá se, že i v Německu se daří tu inflaci srazit pomalu právě na ten cíl. Tak kde opravdu není ta situace moc pozitivní, tak to je Čína. Už jsme tady jako na přeskáčku, stále se opakujeme, že z té Číny chodí spíše smíšená čísla, většinou spíše negativní, ale tam bych zařadil čísla z minulého týdne. Pro Čínu samozřejmě výroba je extrémně důležitá, mnohem důležitější než ve Spojených státech. A proto tady ty PMI jsou opravdu extrémně důležitá. Pokud jsou pod tou hranicí 50, tak to je pro Čínu problém. A vidíme, že dlouhodobě pod hranicí 50 je, dokonce za posledních 8 měsíců tam byla 7krát. Trh čekal 49,7 a nakonec bylo 49,4. Čína tady opravdu doplácí na to, že ta poptávka ze Spojených států a z Evropy je docela slabá. Na to samozřejmě doplácí i pracovníci v Číně, kteří docela výrazně tam roste ten počet nezaměstnaných. Takže Čína na tom celkově není nějak moc pozitivně. Extrémně pozitivní nebyla ani PMI mimo výrobu, tedy ve službách. Trh čekal 51,1, nakonec to bylo 50,2, takže skoro už na té hranici expanze a propadu. Takže celkově v Číně není ta nálada nějak skvělá. Já osobně bych očekal opravdu, že čínská centrální banka velmi brzy sníží úrokové sazby, možná nějakým výraznějším způsobem. Opravdu je potřeba nějak tu ekonomiku stimulovat. Tento týden bude zveřejněn ještě zahraniční obchod, import, export, to si myslím, že bude také velmi zajímavé, opět tam nečekám nějaký zázrak. Samozřejmě ta situace v Číně už si všímají i ratingovky, opět zejména Moody's nelenila, to je ta agentura, která naposledy snižovala ten výhled na Spojené státy, tak to samé, myslím, dneska udělá na Čínu. Samozřejmě ten rating Číny je trošku nižší než Spojených států, ale Moody z toho stabilního výhledu tam udělala negativní, citovala zejména růst zadlužení, to nejen u nějakých státních společností, ale celkově i těch provincií, tam obrovsky roste zadlužení. Dokonce jsem koukal, že v říjnu v Číně schválili emisi dluhopisů v objemu 1 bilion juanů, nějakých asi 160 milionů, tedy miliard dolarů, takže obrovská částka. A také Moody's tam citovalo samozřejmě ty problémy v realitním sektoru, které jsou všudy přítomné. Jinak podle Moody's růst ekonomiky Číny v příštím roce by měl být o 4%, 25 také o 4% a potom do konce roku 2030 o 3,8% ročně. Takže zdá se, že ty zlaté časy čínské ekonomiky už asi jsou pryč. Samozřejmě před Čínou tady dlouhodobě varujeme a stále si myslím, že to je možná tak dobré na spekulace, na nějaké dlouhodobé investice stále, aspoň já osobně tedy Čínu úplně nevidím. Nevím, jestli já chceš něco dodat k Číně. Ne, k Číně nechci, jenom tady malinko poznámku. Pan Karel píše, že na AI Trader je na eurodolaru po dnešku pěkně v mínusu a vůbec nepřemýšlí inteligence umělá, tady říká. A pan Jan ještě nám říká, tady technická poznámka, že minulý týden jsme údajně předvídali další oslabování dolaru. Se na to nějak moc nespomínám, jako v jaké to bylo souvislosti. Je to možná, můžeme se kouknout potom na záznam, pokud tak samozřejmě se, tak podívám, jsem to řekl naopak, tak se omlouvám a spíše si budeme sypat popel na hlavu tady. Myslím, mám ale zase víte co, jako upřímně řečeno, trefovat se po každé, jako, no tak to se nepovede asi žádnému analytikovi, takže bych to zabral trošku s rezervou samozřejmě. Mám pocit, Jardo, ale že ty si říkal, že očekáváš spíše to oslabování eura na tom páru.
Takže Možná, že jo, no, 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 nevím, nejsem si tak úplně už jistý. jako. Je to samozřejmě možné, pokud nějak mystifikujeme, tak se omlouváme. Já tady ještě malinko do toho skočím s takovou zajímavostí. Dneska bylo zveřejněno, že jsi mluvil obecně o akciovém trhu, tak teď prosákla zpráva, že zhruba nějakých 5 dní před útokem Hamázu na Izrael někdo dramaticky shortoval izraelské akcie. Takže to je taky poměrně hodně zajímavá situace, jak jestli to skutečně byl Hamás teda a chtěli jaksi ještě navíc vydělat jako určitě miliardy dolarů na tady té akci. Zatím se o tom jako žádné podrobnosti není, ale tady ta zpráva už se dostala na veřejnost. Taky jsem to dneska zaznamenal, dokonce jsem si stáhl nějaký ten paper, asi 67 stran, jako tam je z nějaké univerzity, který to rozebírá detailně. Proto se těším, až si ho přečtu, ale je to tedy zajímavá statistika. To se mě překvapuje, že ti lidé opravdu jsou nevyhledatelní, protože nevím opravdu přes kolik účtů to udělali, ale samozřejmě museli k tomu využít nějakého brokera. A zase ta anonymita tam není tak 100%, si myslím. Takže docela mě to zajímalo opravdu, co to je za lidi. Tohle je to možné, to byly právě nějací spojenci Hamásu. Zřejmě se to tak asi dá předpokládat. Udělal jsi mi dobrý úvod tady na trhy, tak pojďme se kouknout na to, jaké budou ty výsledky tento týden. Dneska tady bude NIO, to je ten čínský výrobce těch luxusnějších elektromobilů a těch hybridních vozů. Jinak těch zajímavých společností opravdu už je málo, takže z těch velkých jmen už tady opravdu je málo, jenom Broadcom tady, Dollar General v pátek, prakticky nic zajímavého. Pojďme se kouknout možná rovnou do platformy. Co se týká S&P 500, co už jsme se ukazovali, tak to vlastně pokračovalo v té své jízdě. Minulý týden nám S&P přidalo zase 0,7%, různě tam pomohl ten proslov Jeroma Paula. To si myslím, že zejména ta lesta svíčka. Co se týká listopadu, tak to byl zase 7. nejlepší listopad v historii S&P 500 a nejlepší měsíc od minulého července. Už jsme si říkali, že S&P 500 udělal asi 9%, což je samozřejmě super. A také, co bylo velmi pozitivní, tak minulé pondělí bylo Cyber Monday, to je zase nějaká taková ta nákupní horečka, něco jako Black Friday, tak potom následuje Cyber Monday, to je spíše pro nějaké elektroniky a takovéhle věci. A koukal jsem, že Američané utratili 12 miliard dolarů a meziročně to bylo o 8% více, takže je vidět, že americký spotřebitel je stále extrémně silný, že má rád výhodné nákupy a hrozně to neukazuje na nějaké zpomalení ekonomiky, zpomalení poptávky. Viděli jsme, že ty e-commerce akcie docela výrazně rostly a zdá se, že v Americe je stále všechno v pořádku. A myslím si, že i to dobře popisuje tady ta tradiční statistika FactSetu, kterou tady velmi často ukazuji. Už máme 98% S&P 500 za sebou za ten třetí kvartál. Zatím 82% společností překonalo očekávání ohledně tržeb, 62% společností překonalo výhled na ten zisk. A co je hodně důležité, asi nejzajímavější, tak meziročně u těch společností ten zisk vzrostl o 4,8%, což je opravdu obrovské číslo. Já ještě připomenu, že my jsme tady očekávali ještě na začátku kvartálu, že meziročně ty zisky poklesnou, nebo očekával to tady FactSet. My jsme říkali, že jsme trošku pozitivnější, ale nečekáme nějaký opravdu podstatný růst. Myslím si, že americké společnosti opravdu hodně překvapily a ten růst téměř 5% zisků ve srovnání s minulým rokem je opravdu hodně překvapivý u mě. Co mě také docela překvapilo, takže je počet vlastně společností, které v těch svých hospodářských výsledcích zmiňovaly AI, tedy umělou inteligenci. Docela mě překvapilo, že ten počet tady klesá, zatímco v tom Q2 to bylo nějakých 180, tak teď to je nějakých 150. A samozřejmě nejvíce to jsou technologické společnosti, dokonce i průmysl a finance, ale vidět, že možná trošku ten zájem o to AI tady chladné. Samozřejmě je to spíše trošku v úvozovkách, ale je to docela zajímavá statistika. Pro ten FactSet, on si tady vždycky vybere nějakou statistiku docela zajímavou a tu tady prezentuje, tak to si myslím, že je docela zajímavé sledovat. Tak já ještě mám slovo ke koruně, ještě jsem chtěl tady ukázat poslední akci a to je Meta. Vždycky si tady ukazujem, pardon, vždycky si tady ukazujem nějakou zajímavou společnost, tentokrát je Meta. Je potřeba říci, že ty akce Meta v posledních týdnech docela zajímavě padají. Od nějakého toho maxima 340, dokonce na 316, tak to už je téměř 10%. Přitom od začátku roku se akcím Meta opravdu extrémně dařilo.
Co bych řekl, že příčinou toho pádu, tak to jsou výprodeje akcí Marka Zuckerberga, tedy toho zakladatele a CEO společnosti, vůbec poprvé od té masivní jízdy z tohoto roku prodal své akcie, to dokonce v objemu nějakých 185 milionů dolarů, takže to je docela dost. Otázka je samozřejmě, do čeho ty peníze bude investovat, když teď jsem četl, že se svou ženou věnoval Harvardu 500 milionů dolarů, což teď nevím, co mu tam za to postaví, ale je to samozřejmě enormní částka, když člověk sleduje opravdu ty dary pro tyhle ty univerzity, které rozhodně ty peníze nepotřebují. To je potřeba dodat, že vlastně jsou jedny z nejbohatších institucí na světě, Harvard, Yale, Stanford a vlastně ta Ivy League, tak nevím přesně, co s těmi penězmi budou dělat. Co se týká Facebooku, jak možná ještě jedna negativní zpráva, americká FTC nebo Federal Trade Commission, tak stále vyšetřuje společnost kvůli nějakému porušení zásad soukromí. Tak možná to je další takové negativum, které se tady podepisuje na těch akcích Meta. Možná to tady vypadá i na nějaký hlubší propad, možná i na 300. Jardo, si můžu poprosit korunu, tam bylo zase docela zajímavé dění. Určitě, no tak koruna se v těch posledních dnech trošku dostávala z těch svých silných hodnot, vlastně na té své nejsilnější hodnotě v poslední době byla toho 28. listopadu, pak nám postupně oslabovala. K nějakému částečnému oživení došlo dnes, to bylo poměrně dost zajímavé, víceméně koruna reagovala poměrně dost dramaticky na průzkum ministerstva financí, které jaksi avizovalo oživení ekonomiky v příštím roce. Podle tadyhle toho průzkumu českou ekonomiku čeká oživení, ten hrubý domácí produkt by měl vzrůst o 1,7% po letošním poklesu o 0,3%, což samozřejmě ale je jenom odhad do budoucna, abych byl velmi opatrný tady, protože jak dobře víme, tak ta naše ekonomika hodně závisí na tom výsledku, jak se daří hospodaření v Německu, takže to si myslím, že je určitý odhad, ale uvidíme, jak to ve skutečnosti dopadne. To hospodářství by měla nastartovat především spotřeba domácností, protože těm by měl znovu růst vlastně příjem po té opadnutí inflační vlny, víceméně v těch minulých dvou letech vlastně ty disponibilní příjem klesal, nyní by se měl zase zvednout a podle toho odhadu by růst spotřebitelských cen měl příští rok zpomalit, to znamená inflace by měla zpomalit a prakticky na 2,9% z té dnešních, nebo z té letošní jakoby celoroční hodnoty 10,8%. Tady tu hodnotu se přesně dovíme podle Českého statistického úřadu až vlastně někdy v lednu. Takže to je nějaký takovýhle odhad, ten pokles HDP, vlastně letos jde, jak jsem řekl, už vlastně navrub tomu razantnímu nárůstu životních nárůstů, ten nám vlastně snížil spotřebu domácností o zhruba 3,3%. A tadyhle ten trend by se právě měl změnit, protože bude ten disponibilní důchod domácností byl podpořen vlastně poklesem inflace a takže i ta reálná spotřeba by tak mohla vzrůst odhaduje se o nějakých 2,7%, takže to je co se týče tady toho, víceméně v příštím roce by měl odeznívat už i ten inflační šok, který jsme vlastně absolvovali během těch posledních dvou let, měli by se vlastně i normalizovat i dodavatelské řetězce a v důsledku toho by se právě ta inflace měla dostat na ty avizované 2,9%. Měla by se samozřejmě i míra nezaměstnanosti, ta by se měnit neměla. Hrubý odhad, nebo respektive ty instituce, které jsou zapojené do toho průzkumu, ty očekávají, že sice ten objem prostředků na mzdy a platy poroste o 4,6%, což by měl být samozřejmě jakoby vyšší růst než růst inflace, takže to by mělo samozřejmě jaksi s domácnostem pomoci a měl by se tak jaksi zvyšovat ten disponibilní příjem. Míra nezaměstnanosti jako taková by se de facto měnit neměla, víceméně se odhad, že se bude stále pohybovat mezi těmi 2,7 až 2,8% na té současné úrovni a víme, že Česká republika má prakticky dlouhodobě, opravdu dlouhodobě
nejnižší nezaměstnanost prakticky z Evropy, nebo držíme ji na té úplně nejspodnější hranici. Takže tady to byl jaksi report z Ministerstva financí. Koruna na to reagovala poměrně dost dramaticky. Během krátké doby posílila proti euru z nějakých 24,40 až prakticky na 24,27. Teď se postupně zase vrací zpátky. Myslím si, že tadyhle ty krátkodobé výlety do těch silnějších hodnot jsou opravdu takové jakoby excesy. Už jsme to tady říkali mnohokrát, že dá se očekávat ta koruna v tom střednědobém výhledu opravdu na těch slabších úrovních. Takže pokud dojde k nějakému takovému krátkému výletu do silnějších hodnot, tak dá se to určitě považovat jako dobrá šance na dobrý nákup pro obchodníky, kteří obchodují českou korunu. Takže tadyhle to samozřejmě je určitě dobrá varianta k tomu nakoupit ten měnový pár euro.cz. Paráda, já jsem také využil ke směně, protože se chystám do toho Japonska, tak do jenů. Opravdu je hezké vidět, kolik těch bankovek člověk za to dostane, za ty své koruny. Máte, myslím, za jednu korunu nějakých 6,50, nebo jak tak to vychází, takže docela opravdu velký objem člověk pak dostane, i když nemění za stolik peněz. Pojďme se kouknout na ropu. Jardo, díky za tu korunu. Já si myslím, že u ropy tady je extrémně zajímavé dění. Samozřejmě konečně proběhlo zasedání kartelu OPEC plus ty přidružené země, které bylo odsunuto. Napřed mělo být 26. listopadu, nakonec bylo toho 30. My jsme to tady minulý týden zmiňovali, dokonce myslím, že jsme říkali, že by se mohlo konat to Baidu Rumor a Sell the News, což vlastně, pokud jsme to zmiňovali, tak přesně to se stalo, kdy vlastně to očekávání trhu bylo tak obrovské, že cena ropy k tomu vlastně zasedání rostla. V okamžiku, kdy byly oznámeny ty další škrty, tak vlastně možná takřka nelogicky cena ropy začala klesat, a to docela výrazně. Tak pojďme si říct, co bylo oznámeno a možná proč ta cena ropy klesá a jaký je ten další výhled. Země OPEC se dohodly na tom, že prodlouží ty své dobrovolné škrty do příštího roku. Přesně to složení bude tak, že Saudská Arábie bude dále dobrovolně omezovat tu soutěžbu o 1 milion barelů denně, Rusko o 300 tisíc barelů denně plus snad nějakých 200 tisíc ještě na tento rámec a ostatní země kartelu OPEC by dohromady měli snížit tu svou produkci o 900 tisíc barelů denně, takže příští rok by to mělo být nějakých 2,2 až 2,4 milionů barelů ropy, co by denně mělo chybět na trhu. Co je docela zajímavé, tak ty produkční škrty jsou dobrovolné. To je opravdu docela důležitý detail. A je potřeba připomenout, že mezi zeměmi OPEC to docela vřelo, že nemohli se moc shodnout na tom, kdo bude jak produkovat. Například Spojené arabské emiráty ty už snižovat dále produkci nechtěli, stejně tak africké země, právě proto, že tam byly ty lesy pře, tak proto byl odsunut ten meeting kartelu OPEC. Co se týká ještě dalších těch členských zemí, tak je docela zajímavé, že byla přizvaná Brazílie, která od příštího roku by měla být členem OPEC Plus jako největší producent v Jižní Americe. Ale co mě překvapilo, tak Brazílie řekla, že nebude vlastně podporovat žádné škrty a že prostě pojede si svou produkci ropy, která se mimochodem zvyšuje v Brazílii. Takže možná to je jeden z těch faktorů, který teď trošku tlačí ceny ropy na ty nižší hodnoty. Další dva faktory jsou, za prvé trh očekával, že to snížení produkce bude vyšší. A dokonce se mluvilo nejen o jednom, ale možná i 2 miliony barelů ropy denně, takže to, že to bylo nějakých 900 tisíc na ten současný rámec, tak to vlastně trhy přijali relativně pozitivně a zároveň trh se taky domnívá, že vlastně ty jednotlivé členské země, vzhledem k tomu, že je to dobrovolné, tak nebudou tu produkci snižovat a vlastně dlouhodobě ta produkce ropy bude vyšší, než sám OPEC očekává. Co se týká Saudské Arábie, tak ta aktuálně produkuje nějakých 9 milionů barelů ropy denně. Je to asi o 25% méně, než je vlastně schopna do nějakých asi 4 až 6 měsíců produkovat. Saudská Arábie je schopna dlouhodobě produkovat přes 11 milionů barelů ropy denně, takže aktuálně nějakých 25% pod tím svým maximem. Pokud se koukneme na ostatní země OPECu, tak ty jsou mnohem blíže tomu svému maximu, které jsou ochotny produkovat nebo je schopny produkovat. A pokud by měly být nějaké škrty, tak by to rozhodně neměla být Saudská Arábie.
spíše by asi měla zatlačit na Rusko nebo možná ostatní země, ale jak je vidět, tak v rámci OPECu panují nějaké neshody. Rusko samozřejmě potřebuje financovat válku, takže tam se asi nemůžeme dočkat nějakých podstatných škrtů. A přesně ta rozpolcenost kartelu OPEC poslala ceny ropy na úroveň nějakých $78 za barel, což jsme rozhodně nečekali a myslím si, že je to docela překvapivé, tak to velký propad. A další ty důvody, které poslali ropu trošku níže, tak to je produkce ve Spojených státech, která je vlastně na historickém maximu. Se tak jsme viděli, že ve Spojených státech trošku oslabil trh práce, dost možná, že v ten pátek oslabí ještě více a samozřejmě to zvyšuje pravděpodobnost, že ta poptávka po ropě v příštím roce může být trošku nižší. A ještě k tomu musíme přidat tu Čínu, ze které opravdu nechodí moc pozitivní zprávy. PMI ve výrobě tam oslabilo, jak jsme si ukazovali. Takže celkem ten trh je teď trošku nastaven proti ropě. Osobně zase nečekám nějaké výraznější výprodeje. Myslím si, že těch $78 je už opravdu relativně nízká hodnota na to, že zase na druhou stranu nám oslabuje dolar. Ve Spojených státech očekáme spíše soft landing a opravdu v tom příštím roce bude chybět hodně barelů ropy každý den na tom trhu. Vystoupilo hned několik zástupců, ať už Ruska nebo Saudské Arábie, a ti říkali, že ty škrty se můžou protáhnout opravdu dál, než je ten první kvartál, takže tím se asi snažili trošku stabilizovat tu cenu, nicméně tady vidíme, že se jim to moc nedaří. Tady ta svíčka si myslím, že je reakce právě na ty jolts ve Spojených státech, ty job openings. Celkově je ropa teď taková nevyspytatelná, asi spíše se to hodí na nějaké kratší obchody než na nějaký dlouhodobý. Myslím si, že nějaký jasný trend tam teď směrem nahoru rozhodně není, směrem dolů asi spíše je, ještě když tomu přičteme vlastně, že dlouhodobě fondy jsou short na ropu, ale tady si myslím, že už nějaké dvojité dno a možná to tu ropu nepustí po těch 77. Tady bych asi pak očekával, pokud to protrhneme, tak může být výplach někam až tady na 73, možná až 71, ale to si myslím, že opravdu nepravděpodobné při té současné úrovni produkce. Tak, co je také extrémně nízko, tak to je zemní plyn. Prakticky po každé to tady říkáme. Dokonce zemní plyn se propadl na 2,66. Ten ve Spojených státech opravdu extrémně nízká hodnota. Zemní plyn prakticky ignoruje úplně vše, soustředí se pouze na počasí ve Spojených státech a tam se zdá, že ta první půlka prosince by mohla být relativně neže teplá, ale neměla by být nějak extrémně studená, podobně jako tady v Evropě. Takže vlastně cena zemního plynu se fixuje právě na to počasí. Docela mě překvapuje, že úplně ignoruje tu situaci na Blízkém východě. Tam dochází docela k výrazné eskalaci, zejména v Rudém moři. Viděli jsme, že ti Hutíové, nebo ti vlastně jsou to jemenští nějací extrémisté, kteří tam útočí pomocí dronů, snaží se unášet některé nákladní lodě, dokonce i tankery. Dokonce pomocí dronů snad zautočili americký torpédoborec, to je docela zajímavé, takže rozhodně ta situace tam není ideální. A samozřejmě Rudé moře je extrémně důležitým dopravním uzlem právě pro LNG z Kataru, vlastně i pro ropu. No, takže docela mě překvapuje, že evropský zemní plyn, pokud se tady na něj koukneme, tak je někde na 38. Takže tady to mě docela překvapuje, zvláště, že ještě k tomu přičteme, že docela se výrazně vyprazňují ty zásobníky v rámci Evropské unie. Dlouhodobě jsme si říkali, že jsou někde na 99% kapacity, teď už je to na 94%, takže vidět, že to postupně ubývá, možná bych očekával nějaký růst poptávky po zemním plynu. Co nevidět, z toho samozřejmě by mohl těžit i ten americký zemní plyn. Tak, pojďme na zlato, pojďme pokračovat v těch komoditách. Zlato, jak už tady Jarda uváděl, tak opravdu extrémní situace, tady to vidíme v pondělí v noci a vlastně brzo ráno to bylo, když jsme se probouzeli, tak vlastně zlato na historickém rekordu, to si myslím, že překvapilo prakticky všechny, dokonce ty nějakých $2,136, to až bylo. Když si dáme další graf, tak uvidíme, že vlastně na té úrovni 2070 už za to bylo několikrát, tady vlastně v posledních pár měsících dokonce třikrát a tentokrát konečně zlato si udělalo tady nový historický rekord. Ty důvody se vlastně sešly, takže není to zase tak překvapivé. Zaprvé to byl ten proslov Jeroma Paula, který byl opravdu spíše holubičí, kde jsme docela výrazné oslabení dolar indexu. Potom tak je samozřejmě to, co se týkalo toho napětí na Blízkém východě. Z toho těžilo zejména zlato. Docela mě to překvapovalo, že trošku neposiloval dolar. Právě potom, co tam bylo porušeno to příměří a byly nějaké ty útoky těmi drony. Také je dost možné, že tady opravdu přijde obrovské rally, docházelo k nějakým short squeezeům.
To znamená, tedy ti, co měli zlato na short, tak museli ty futures potom nakupovat, aby pokryli tu svou pozici, a to zase vystřelilo cenu ještě výše, takže viděli jsme obrovský výstřel na vyšší hodnoty, pak samozřejmě lidé začali vybírat zisky a viděli jsme tady doslova nějaký mean reversal někam tady na ty 2000 dolarů zpátky. Ale opravdu velmi zajímavá situace na zlatě, já si myslím, že by mohlo být zajímavé v příštím roce obecně ten pát úrokových sazeb a trošku oslabující dolar na zlatu přeje. Myslím si, že ten první kvartál by nemusel být zas tak slavný, ale v průběhu roku potom to může být opravdu dobré. A co se týká centrálních bank, několikrát jsme si ukazovali, že ty poptávky z jejich strany dost výrazně rostou a myslím si, že v příštím roce asi to nebude výjimka. Viděli jsme, že ČNB má asi 27 tun zlata a ten cíl Aleša Michla je údajně někde kolem 100, takže uvidíme, jak to s tím zlatem příští rok bude. Já bych mu docela věřil v tom příštím roce. A pojďme na Bitcoin, digitální zlato. Já jsem chtěl tady dneska říct, že do konce roku může udělat 45 tisíc dolarů, protože když jsem se díval, tak to bylo nějakých 41. Vidíme tady zase další skok na 43 tisíc dolarů, takže úplně neuvěřitelná jízda. Na té rallye zlata se svezlo vlastně to digitální zlato, tedy Bitcoin. Na rozdíl od zlata, ale Bitcoin udělal tu otočku a jede směle a veselé nahoru. Takže myslím si, že nějakých 50 tisíc dolarů do konce roku může být docela reálné. Ty důvody, proč Bitcoin tak roste, tak samozřejmě musíme říci vlastně to stejné, co u zlata, takže napětí na Blízkém východě, oslabování dolarů. A tady ještě, co se týká Bitcoinu, tak bylo několik zpráv navíc. Za prvé během listopadu vyšlo najevo, že Michael Saylor, což je taková modla těch kryptoinvestorů a šéf společnosti MicroStrategy, která skupuje Bitcoiny ve velkém, tak během listopadu nakoupil Bitcoin za 600 milionů dolarů. Teď už tam mají zásobu nějakých 170 tisíc Bitcoinů, takže to je opravdu obrovská částka. Takže to, že má tenhle ten člověk tak velkou chuť, tak asi přivádí spoustu investorů k tomu, že by mohli nakupovat Bitcoin také. Dokonce dneska jsem koukal tady ještě před chvilkou na Twitteru, že dneska nějaký velký hráč dal opravdu velký nákup Bitcoinu na trh, opravdu obrovský vzrostl volume. A to je rozmožené, to je opravdu nějaký insider, někdo, kdo má nějaké zajímavé informace, ať už to může být kolem nějakého případného schválení ETF, které opravdu může být na spadnutí. Takže tenhle ten obrovský růst je tady způsoben tím nárůstem toho volume a tou opravdu velkou nákupní pozicí. Je dost možné, že někdo tam opravdu dal miliardy dolarů, snaží se tím trend pohnout, je dost možné, to brzy vybere a zpátky se nám ten Bitcoin propadne na 41 tisíc dolarů. Ale tak je dost možné, ten člověk nebo ta skupina něco ví a dejme tomu, že třeba tento týden bude schváleno to bitcoinové ETFko, pak si myslím, že těch 50 tisíc dolarů může být ještě docela smělý odhad. Takže tady je opravdu extrémně zajímavé dění na Bitcoinu. Co se týká toho ETFka, tak mám pocit, že snad SEC, ten americký úřad pro cenné papíry, si předvolil na kobereček dvě společnosti, a to sice BlackRock a Grayscale, to jsou ty dva závodníci o první to spotové ETFko na Bitcoin. Samozřejmě nevím, co se tam řešilo, ale dost možné, že je to opravdu na spadnutí a možná se dočkáme do konce roku, možná na začátku ledna, pak je dost možné, že ta rally na Bitcoinu bude obrovská tady. Takže Bitcoin je extrémně zajímavý. Ještě jednou připomínám, že příští duben má být ten halving, kdy se vlastně rozpůlí ta odměna pro ty těžaře. Vlastně Bitcoin měl v historii tendenci si několik měsíců až, dejme tomu rok a pár měsíců, dělat historická maxima, takže už se tady množí odhady, že Bitcoin pojede na 100 000 dolarů v příštím roce. Samozřejmě může to být trošku optimistické, já zase asi bych nebyl až tak entuziastický, ale je dost možné, že nějaký můj odhad osobní za rok, že se mu budeme asi tady smát. Tak Jaro, za mě tohle jsou všechno, nevím, jestli jsou nějaké dotazy, nebo jestli ještě... Máme tady ještě dotaz tady od pana Vladimíra, ještě ke zlatu, jaký máte názor na spoření do zlata, myslím dlouhodobě, děkujem. No, nevím, jaký máš názor ty teda, že jo, tak na to, no, určitě do zlata jako není to špatné spořit, ale jako není to spoření pro vás, možná ani pro vaše děti, abych řekl, tak možná pro vnoučata, takže to určitě není nějaká záležitost krátkodobá. Určitě bych byl opatrný spořit v nějakých takových těch menších slitkách, protože tam je jaksi ta marže těch obchodníků obrovská, takže pokud spořit do zlata, tak určitě, tak neříkám rovnou kilovku zlata,
asi jako do toho někdo třeba nedá, ale určitě v nějakých větších částech. A každopádně, co jako doporučuji určitě více, tak je to spíš se možná orientovat na ty zlatý mince. To si myslím, že tam je to výrazně, výrazně jaksi větší zhodnocení, zajímavější, speciálně pokud se o to třeba trošku zajímáte a zajímáte se o ty starší mince, které mají třeba jenom nízké emise, takže tam si myslím, že ten nárůst ceny je potom obrovský a můžete na tom i třeba vy vydělávat, může to být dokonce zajímavá investice i pro vás, nejen teda pro vaše vnoučata nebo pravnoučata. Takže takhle. Já se k tomu určitě taky vyjádřím k tomuhle. Zrovna, myslím včera, že jsem říkal otcovi, kterému už taky bylo 60, že za to udělal ten historický rekord nějakých těch 2100. On mi říkal, že když byl na univerzitě, tak za to stalo nějakých, nevím, $50 nebo nějak, tak možná ještě méně. Jardo, ty si to asi pamatuješ, kolik, nevím, dejme tomu v 80. letech stála unce zlata. Asi to bylo něco usměvného. A je vidět samozřejmě, to extrémně roste, ale z části určitě to bude inflace. Co se týká těch slitků, tak tady určitě souhlasím s tebou, Jardo. Tam je potřeba si dát velký pozor na to vlastně, odkud kupujete za prvé, protože dneska už se dělají dokonce nějaké falešné ty slitky, které vypadají docela přesvědčivě. Takže tady určitě nakupovat od nějakých prověřených obchodníků. A pak také samozřejmě nakupovat ideálně za co nejnižší cenu. To samozřejmě je logické, ale je opravdu potřeba tohle to sledovat, protože někdy ta marže těch obchodníků je na tom úplně extrémní a je potřeba tohle to si hlídat. Za druhé pak člověk musí taky počítat s tím, že tahle investice není moc likvidní a že pokud byste chtěli obratem to prodat, tak musí je počítat, že dejme tomu třeba 10% na tom proděláte. Takže je to samozřejmě spíše pro mě osobně diverzifikace. Já spíše osobně mám radši právě investici do zlata nebo ne investice, ale spekulaci právě pomocí futures nebo CFD, protože to zlato opravdu je docela zajímavý nástroj, je dost volatilní a dá se vlastně diverzifikovat to své portfolio i tímhle tím způsobem pomocí nějakých třeba, dejme tomu, nějakých dlouhodobějších swingů. Co se týká těch nákupů pravidelných, tak když už, tak bych spíše nakupoval určitě. Ne, takže si budete spořit do nějaké cihličky, nejme tomu, že posíláte třeba 500 a když se vám poštěstí, tak si nakonec koupíte nějakou tu cihličku, tak na tohle to dávat fakt pozor, protože pak ta marže tam je dokonce i v desítkách procent pro toho obchodníka, takže tohle jsem si dát velký pozor. Ideálně, jak říkal Jarda, nakupovat ty mince nebo už nějaké ty slitky nebo větší cihličky zlata, spíše si pošetřit a pak do toho ty peníze dát, takže takhle, pak samozřejmě ideálně to mít někde zakopané nebo v trezoru, je tam samozřejmě ten problém toho skladování a to, že vám to může někdo odcizit. Ale jako osobně si myslím, jako diverzifikace portfolia, to je rozhodně zajímavé a osobně jsem pro, nejen to, člověk nesmí očekávat, že to prostě o nějaké opravdu extrémně vysoká procenta, jako třeba technologické akcie nebo něco podobného. Já v tomhle tom spíše jsem na nějaké ty alternativnější investice, osobně spíše sbírám nějaký ten alkohol, zejména na whisky se soustředím, to je docela zajímavá věc a v okamžiku, kdyby to náhodou šlo na nulu, tak to aspoň člověk vypije, takže tu radost to může udělat, i když ten trh se otočí proti vám, nevím. Dobře, takže já si myslím, že pokud nikdo z vás ještě nemá žádné dotazy, které byste nám tady v rychlosti napsali, tak určitě vás pozveme teda tady, jak uvádí Petr tady na velký makroekonomický výhled, který bude publikován a samozřejmě v té nejbližší době ještě zítra Trading Room na DAX. A potom vlastně nás už čeká jenom ten další týden, to je vlastně poslední týden před Vánoci, kdy teda ještě budou probíhat trading roomy, webináře i teda Purple Trading Club a pak už vlastně budeme mít vánoční prázdniny. Takže počítejte s tím, prosím. Super, všem vám děkujeme moc za pozornost, za to, že jste tady byli s náma a určitě vás rádi uvidíme i na našich příštích webinářích. Mějte se všichni krásně a přeju příjemný večer. Naschle. Naschledanou.